Kapitán Rod, kriminální policie. Žil jste někdy se dvěma ženskýma najednou? Ne, to ne. No, tak nevíte, co je fakt nebezpečný. Jak jste se seznámili, mi povíte? Vlastně ani nevím, jestli máš ráda orchideje. Já mám ráda všechny kytky. Nastěhoval se ke mně i s dcerou z prvního manželství. Nehněl. Jezdil na kole. Miloval muziku. Půjdu k Peřin. Tohle jsem čekala 5 let. Já se ho snažím jenom pochopit. Na to nemůžete nikdy pochopit. Vždycky tě budu milovat, ano. Karla je moje závislost. To je na tom pěkný právě, že nejseš žádná pitomá mladá holka. Ty bys chtěla se mnou mít dítě? Strašně ti to těhotenství sluší. Až budete mít někdy v životě pocit, že jste opravdu šťastný, tak se na některé věci neptejte. Takže jste věděla, že se jmenuje Marek Freubert. Záleží ti teď na nějaký jméno?